sobotu 19. května je připraven Generali Sport Bird Bike Marathon. Start a cíl na letišti v Ústí nad Orlicí. Trasy 55 km hlavní závod se startem v 11:30 a 22 km hobby jízda, kde je start v 11 hodin. Tak vem si svoje horské kolo a přijď na start mezi 9:30 a 10:30 se zapsat.